určitě vítá vás to z Gargelos a dneska natočíme další video a je to Jelly Bean Challenge. Ty právě jsme nemohli sednat, ty budou možná až tak za měsíc, takže máme tady a nejsem tu sám, je tu se mnou. Smutek. Dobrý, tak natočíme to na 2 kamery, takže kdybyste se divili, tak jakože ukážeme na 2 kamery, že to Jelly Bean, tak jo. Natáčíme na 2. Tak, můžeme jít na to a jdeme na to. Čus, jsme tady na to. Jdeme na to, takže Vlastně si první. Tak jo. To podržím. Drž, prcka, vydrž. Koukejte, čekej. No. A. Vidíte to? Takhle. Tohle. A ještě pak musíme uhadnout, nějaká to je příchuť, takže. Chutnat nám to bude vždycky, protože jsou to ovocní jako. Co to je, připomíná? Ty. Ne banán. Ne banán. Ne banán právě. Čekej, jestli tam vůbec je, já teď už nevím. Nevím, jaký jsou tam příchutě, když tak. Máliny mi to připomíná. Ne, tak to asi těžké. Ne. Malé to bude asi těžko, jako. Ale to nepoznáš. Tady to nepoznáme. Všetky. Jo, ne. Nevíš vůbec? Ne. Bylo to zelený, potom to bude nějaký jablko zelený. Ježiši, jablko. Fakt? Tak jedu já. Tak si vyber. Tak jo, tady vidíte. Ukaž na kameru. Tady vidíte? Tady ten. Tak, můžeš? Jo. Ani nevím. Připomínáme to. Ty právě hajzlíci nepíšou. Pak nás příchutí a barev. Víte, jak tam psali jak? Připomínáme to jahodu. Jahodu? Banán. To byl tady ten. To byl žlutý. To je žlutý, ne? A tím pádem nesměl žlutý. Ne, směl tenhle. Jako fakt nevím, co by to mohlo být. No taky ne. No nevíme, co to bylo. Nevíme, no. Tak se sbírám. Tady tam jsou bílí. To je kokos. Jdu já. Tak, mám tenhle. Ukaž to na kameru. Tak. Tak. Můžeš. Tak. Wow. Jasný pomeranč. Pomeranč? Bylo to takový jako nepomerančovaný. Bylo to oranžový? No, byl takový, možná to byl koko, teda, ne koko. Bylo to bílý? Ne, byl to, To je jasný pomeranč. já mohl to být pomeranč, protože to bylo takovýhle. To je pomeranč. Nebo si to je jedno. Já. To jsou strašně dobrý. A pak další video bude ještě U mě. u něj. Tak nám to natočíme na Los Gargilos. Tak já jdu na to. Jdu na to. Jdu na to. Vytahávám. Tak. Vidíte to? Tady. Tak, můžeš. Zdraví, co tak to bude chutnat. Pomeranč. Nebo brouská. Fakt. Víš, jaký jsi dostal? Ten, co jsem ti teďka ukazoval. Ten bílej s tím hnědým tím. Banán. Banán. Jo, ty konečně to připomíná banán. Vám něco ukážu, co fakt nechci vylosovat. To je který? To je takovýhle špinavý. Ten fakt nechci. To je podle mě nějaký jablko. Teď já. Okay, zamícháme. Tak já můžeš. Tenhle.
Jo. Takže na kameru. Ok, vidíte to? Můžeš? Se mu to asi bude připomínat. No, tak co to? Může být. To strašně připomíná jedny bonbony. Strašně připomíná jedny bonbony. Ne. Nevíš vůbec? To něco připomíná, nějaký bonbony mi to připomíná. Jelly beans. Zpátky. No jsme protože Gargilosovi volala Máma. máma, chápete to? No tak teď jdu já. A nevím, co bylo. Byla to, Myslím, že to byla nějaká jahoda. no, to je dost možný, ne, to nebyla, ne, to nebyla. Tady to byla, že jo? No tak to je jahoda. No, tak já teď jdu já. Šejkuj to. Tak já jdu na to. Tak. Tady, koukejte, tady. Tenhle ten. Tady a můžeš. Vidíte se to, když tak vám to dám, nikam, tady vám to nikam dám. A co to bylo? I když to nezjistím, a to je úplně jedno. Možná to tam nedám. To mi připomíná. A pak za měsíc, počkávejte, možná za měsíc si pravím. A úplně pravý, ale jsou to mi dobrý i hnusné. No právě. Pijeme? No, vůbec To nevím. připomíná. Může být nějaký jelly beans mi to připomíná. No, to je jasné. A Co už z toho? nevím, jaký. Možná jablko, ne, jablko už neměli. Já vůbec nevím. Nevíš? Já ti ukážu, co jsi měla. Jak jsem mu ukazovala ten velikánský bílej. Jo. No tak ten. Ten? No, jde se takovej ten velikánský a takhle celý bílej. To si dostal. Ten? No ten, no. Ale podle, já bych řekla, že to možná je takové jablko. Sladký jablko. Tak jo. Beru já. Ty? Zase zašejkuje. Shake it. Jo, můžeš? Tady to vidíte, na tady to, možná budeš vědět, až se to dáš do pusy. Shake it, girl. Zase pomeranč. Byla... Můžeme pokračovat. Jo, můžeme pokračovat, počkej, ale kde byl teď ten? Teď jsem byl já, protože teď se tím víc, že teď jsi ty. Tak ty jsi měl ten pomeranč teďkon. A já takhle já ti to smůlu zanecháme. Jdem na to. Jdem na to. Můžeš. Den. Počkej, mám nějaký? Jo. Máš tenhle. Vidíte to? Vidíte? Jo. Tady taky? Jo. Můžeš. Jahoda. Jahoda? Nebo malina. Já nevím, jestli tam ještě furt je ten, co jsi vytáhl. To to připomíná. Jahodu nebo malinu spíš. Vytáhl jsi něco v takovýhle barvě. Co v takovýhle barvě. Jdu já. Zamňachaj. Šejkujeme. A berem. Takhle. Sakra jsem se podívala. Takhle tam dej znova. Sorry. Nekoukat. Můžeš. Jasný banán. Jasný banán, ale. Banán to nebude. To je jasný banán. Tohleto. No to je prostě i banán, ale. Banán to je
blbost. Ale ne, fakt je to banana. Je? Ale to je jedno, tak to tam dodá. Jsme to chtěli na banánu, já bych řekl teda podle tu barvu, že to je zelený jablko. Tak jo, já jdu. Mám. Zase. To už jsi měl. Měl. No. Tady moc nemáme. Takže každý půjde. Já jednou a Smuty jednou a pak už budeme končit. Jo. A snímej to. Jo. Já se dřepem budeme zvládovat. Nebyl to ten fialový? Jo. To To jsem měl. To vám připomíná borůvku. Jdu já. Že by to mohla být berůvka. To je vlastně Beruška. Beruška. Beruška by to mohlo být. rozmixovaná beruška. Tak můžeš. To je dobrý. To je hodně dobrý. Na co to bude ale? No právě. No to je ten problém, já jsem to uchodil. Připomínám jahodu. Tohle to není. Přesně vedle. Říkal jsem to. Malina? Jo, to je malina. Růžový se vytáhl. Jo, poslední. Final round. Já prosím, ať já chci kokos. No ty bylí tam furt visej. No právě Tam si každý dá, jsou tam 3. ani jednou jsme neměli ten Kakos. kokot. Teda kokos. Já ne, já tam napíšu hezky nějakou srandovní věcičku. Ty vole. Pardon, no tak tady máte, může. Já si připravím kokos. Zase malina. Kokos. Jo, vytáhnu přesně to, co jsem natáhl já. Ty vole, jak si říká chutná malina. kokos. Tak, ty vůbec máme kokos, koukejte. Máme kokos. Jde vajíčko. Tak, a jdeme na to. Tink. A zdraví a Čau. ať máš hezký život. Ty taky. Zpět. A teda bylo to už končíme jako. Končíme, tady nám pár zbylo a to se necháme potom. To si necháme. Tady to vidíte? Vidíte na? Jo, já zkusím tenhle. Já taky, tady je ještě jeden. Tenhle modrý. No, tohle není dobrý. Tady ten. Pasta. To je pasta. Ten modrý je hnusnej. Já jsem myslela, že to bude pasta. Já taky, on to bude nějaká schýmá borůvka. Jo, no, hnusná. Tak jo. Tak to bude pro tohle video všechno. Doufám, že se vám tady to video líbilo. Jestli jo, tak dejte like, jestli ne, tak dejte dislike. A napište nám do komentáře, proč se vám to nelíbilo. A takže uvidíme se v dalších videích a čusák.